Vítejte, fanoušci Harryho Pottera, Potterheadi, diváci, divačky, jakkoliv si chcete říkat, nebo jakkoliv chcete, abych vás nazýval. Vítám vás u tohoto videa, které mělo být původně jen krátké poděkování za 25 000 odběratelů bez jakéhokoliv obrazu a ukazování mého ksichtu. Ale nakonec jsem se rozhodl, že bude asi vhodné tohle video spojit s touto formou. Nikdy jsem se tím netajil, ale projekt Cage Dragon je vlastně mým druhým projektem na YouTube a věřím, že spousta z vás ví, že kromě tohoto kanálu spravuji i kanál The Top, který se zaměřuje na FIFU, fotbal a dění okolo toho. Tento kanál jsem spustil na začátku minulého roku s tím, že už jsem měl v delší dobu v plánu začít natáčet tuhle tématiku, protože to prostě u nás nikdo nedělal a když to dělal, tak to dělal fakt blbě, nebo alespoň podle mě, protože to vždycky všude jinde vychází z filmu a ne z knih a to mě vždycky strašně vadilo. A tak jsem se rozhodl, že založím tento druhý projekt. Já paradoxně ani netušil, že se může stát to, že mě tam budou sledovat jiní lidé než na tom hlavním kanále, za což vám samozřejmě děkuji, protože tohle video slouží jako poděkování za 25 000 odběratelů. Ale čím dál víc se tam začaly objevovat otázky, je to ten YouTuber The Top, je to on? No a já jsem vždycky odpovídal, že ano, nebo diváci mý vlastní to celkem dobře zvládali psát pod ty komentáře. Ale když jsem začal zjišťovat, že to neutichá, že každým dalším videem se tam ta otázka objeví znova, tak jsem si řekl, že bude asi dobré tohle video natočit a dát vám úplně jasnou zprávu, že je to pravda. Ano, tenhle ten kanál je kanálem toho samého člověka, jako je kanál The Top. A zároveň se dost divím, že jste na to nepřišli, protože například na mé hlavní stránce, když otevřete můj kanál The Top, tak je tam ve vybraných kanálech kanál Cage Dragon. To by bylo fakt divné, kdyby v odkazech kanálu The Top byl kanál Cage Dragon, na kterém mluví týpek úplně stejně jako Borec na kanále The Top, a přitom to nebyl ten samý člověk. Zase pro lidi, kteří třeba zase neznají můj hlavní projekt, je tohle něco nového a vlastně mě vidíte poprvé naživo, což především pro dámy muselo být strašné zklamání. Samozřejmě, co víc vám můžu říct, než děkuju, že vás videa baví, že je sledujete, protože teď třeba v lednu, od té doby jsem začal natáčet Harryho Pottera 5, tedy ten let's play na Fénixu v řád, ta aktivita je neskutečná, my jsme za nějaký týden nabrali asi 3000 odběratelů. A vůbec nechápu, jak se to stalo. V tomhle videu se pokusím ještě odpovědět na pár dotazů, které se objevuje pořád dokola. Odkud bereš informace do svých videí? Vždycky u každého videa, kromě těch prvních myslím dvou, jsem vždycky psal do popisku odkaz, nebo napsal jsem to, odkud jsem čerpal. Většinou se tam objevuje vždycky knižní série Harry Potter audioknihy z kanálu Mluvené slovo, protože 90% videí nevychází vůbec z ničeho dalšího, jsou to prostě jenom informace z knih, které se snažím nějak interpretovat, buď do nějaké své teorie. V jiném případě je tam vždycky odkaz na buď Wikifandom nebo Pottermore, což jsou víceméně, ale dá se říct, stejné zdroje, ty informace najdete tam i tam, akorát někde jsou třeba přehledněji udělané ohledně něčeho, třeba co jsem teď dělal video o bradavických duších, tak tam bylo na Pottermore lépe zpracovaný ten článek, tak jsem použil to, jinak bych ale to samé zjistil i na té stránce. A jinak jsou to samozřejmě nějaká další videa, nebo nějaké rozhovory s paní Rowlingovou, které jsem použil především u prvního videa na tomto kanále, tedy u první Potterovy hodinky, první video byl taky let's play. Ale jak říkám, hlavním zdrojem jsou samozřejmě knihy Harryho Pottera. Další častý dotaz je, kde se dá sehnat nějaká hra, kterou natáčím. Musím říct, že všechny hry, které jsem dozatím natáčel, vlastním na nějakých fyzických kopiích. Nebudu tvrdit, že mám všechny ty disky originální, ale prostě třeba čtverka a trojka se ke mně dostane na neoriginálních CDčkách. A já bych si je upřímně klidně koupil, ale prostě to v podstatě nejde. Každopádně jedničku a dvojku vlastním na originálních CDčkách, ze kterých jsem si už kdysi dávno udělal nebo nechal udělat ISO soubory a pak následně chci natočit všechny další díly od čtverky dál na Xboxu 360, protože je to moje nejoblíbenější konzole, vlastnil jsem ji vždycky a vlastně kdy chci co nejdéle a doteď na ní hrávám hry i na svém hlavním kanále a právě Harry Potter a Fénixův řád mám na tuhle konzoli. Tu hru už v podstatě neseženete novou, musíte si ji sehnat někde na bazarech a přijde vás na dost peněz. Já asi udělám to, že a jakmile dotočím kompletně celou sérii Harryho Pottera 5, nebo myslím tím ten průzkum Bradavic, že vám ji dám do soutěže tu hru. Že aspoň jeden z vás, co tu konzoli vlastní, si bude moct zahrát tuhle tu hru, i když už teda vlastně víceméně celý obsah bude na mém YouTube. Zároveň bych vás chtěl tímto poprosit,
nejsem bohužel prozatím vlastníkem Harryho Pottera a Prince dvojí krve pro Xbox 360. Tuhle hru bych strašně potřeboval, protože ano, já ji určitě ji dokážu sehnat po různých bazarech, ale hrozně moc by mi ulehčilo, kdybyste někdo z vás tu hru měli a chtěli se ji třeba zbavit, prodat ji, nebo případně by mi byli ochotní půjčit jenom na určitou dobu. Nechtěl bych ji po vás určitě hned a ani nevím přesně, kdy tu hru budu natáčet, protože říkám, zatím není dotočený Harry Potter a Fénixův řád. Pokud ji máte na tuto konzoli, tak by mě strašně pomohlo, kdyby někdo z vás se mi ozval. Nejlépe asi dolů na Instagram, dole v popisku, případně na e-mail, který je tam napsaný a mohl by mi s tím tak pomoct. Další dva díly Relikvie smrti už vlastním, takže tam už problém nebude. Další věc, na kterou se mě často ptáte, je, jestli budu natáčet jiné Harry Potter hry než tady tuhle základní sedmidílnou sérii. Ano, mám v plánu natočit Harryho Pottera a Fumfrpal, co je to mistrovství světa, to jsem dokonce nikdy nehrál, na to jsem zvědavý a to ale natočím asi v průběhu i té série někdy, to v podstatě nevadí, ale rozhodně si velmi rád zahraju tady na tenhle kanál i Lego Harryho Pottera, ale asi bych to chtěl natočit buď někdy později, anebo až úplně po dotočení všech těch základních dílů, protože je to vlastně zase všech 7 dílů, já vlastním na Xbox One mám sérii, která vlastně, nebo spojení těch dvou her, Lego her, kde máte všech 7 dílů, nebo jakoby všech těch 7 knih rozdělených, takže to nebude problém, to bych vám taky velmi rád natočil. A co se týče jiných her Harryho Pottera, tak s nimi zkušenosti nemám, ani z Hogwarts Mystery a chvilku jsem zkoušel takovou tu, jež, jak se to jmenuje, tu Pokémon Go verzi, ale já moc nejsem na tady tyhle ty hry, hlavně protože moc se nepohybuju nikde jinde než tady v místě, kde bydlím a když už, tak víceméně v tom místě jenom jdu z bodu A do bodu B a moc nebylo účinné tu hru pro mě hrát, ale chci říct, že se nebráním jiným hrám, takže to možná bude taky. A když už jsme takhle v závěru tohohle videa, tak bych vás chtěl o jednu věc požádat. Častokrát mi píšete, že se mi vám moje videa líbí, že vás to baví, prostě spousta pochvalných zpráv a já bych to chtěl přetavit v jednu věc, díky které byste mi strašně moc pomohli. Pokud byste byli ochotní, zajděte na můj kanál, který teď pravděpodobně vidíte na obrazovce a vyskočí vám tady i v kartě a dejte mu odběr. Mám na něm 93 tisíc odběratelů, ale pachtím se tam strašně pomaličku od nějakých 75 tisíc, to trvá strašně dlouhou dobu, než se dostanu na tu stovku. Upřímně mě teďka na tom kanále ani nejde o zvýšení sledovanosti, protože ta je konstantní a jsem s ním jako spokojený. Nemám tam problém s tím, že by mi ten kanál nefungoval tak, jak si představuju. Problém je v tom, že já bych hrozně moc chtěl YouTube button a na tomhle kanále nebudu si dělat iluze, že je reálné to dosáhnout, protože je to prostě strašně vyhraněné téma. Harry Potter asi má spoustu fanoušků, ale nevěřím tomu, že v Česku by se našlo 100 000 lidí, co by dalo odběr tomuhle kanálu. Ale na tom druhém kanále už těch 93 000 je a vás by se tu mohlo najít 7 000 dalších odběratelů, kteří by mohli na tom kanále zakliknout tady tohleto tlačítko. Jak říkám, ani mi nejde o to, abyste sledovali videa, já bych prostě hrozně moc chtěl dát na tom kanále 100 000, abych si tady někde v pokoji mohl vyvěsit plaketu. Ale to je na vás, pokud ten odběr dát nechcete a chcete sledovat pořád jenom tenhle kanál, nebo prostě by vám vadilo mít ten kanál v odběrech, tak to samozřejmě nedělejte. Nikdo vás k tomu nenutí a nemá to vůbec žádný vliv na tady tenhle kanál. Já vám na závěr chci ještě jednou poděkovat. Doufám, že těm, pro které byla záhada můj obličej a chtěli ho vidět, tak že jsou alespoň spokojeni s tím, že ho viděli, protože s tím, co viděli, asi spokojeni úplně nebudou. A samozřejmě pro ty, co váhali a přemýšleli, jestli je to ten do top, tak mají jasnou odpověď a asi tohle nechám jako channel trailer, protože mě to fakt nebaví číst pod všema videama, jestli jsem to já nebo ne. Ještě jednou vám moc děkuji za 25 000 odběratelů, teď to skáče strašně rychle a je dost možné, že třeba za další týden, pokud se vydrží tohle tempo, tak bych mohl točit zase za 30 000, ale ne. Dělal jsem to za 10, udělám to za 25 a pokud někdy dosáhneme 50, tak pak už by byl nějaký jako real dobrý speciál, nebo prostě už bych nad ním fakt zapracoval. Já doufám, že jste si užili tady to moje povídání, že jsem vás moc tímhle vystrašil. Opravdu jsem si nemyslel, že za ten, řekl bych teď, je to nějak zhruba rok, dokážu udělat 17 epizod Potterovy hodinky, 12 epizod Magické sedmičky a natočím 4 kompletní díly Harryho Pottera, no teď už vlastně 5 herních. To jsem si fakt nemyslel, že budu takhle aktivní na tomhle kanále, ale baví mě to opravdu velmi a jsem rád, že můžu dělat i tenhle druhý projekt, užívám si to.
a snad si to budete do budoucna užívat i vy.